Dámy a pánové, já vás vítám Leši Vrát tentokrát. Vy jste to samozřejmě čekali, že jo, tak si dáme Orna, dáme si ho na topu, protože hádám a předpokládám, že se na topu bude hrát víc jak v džungli, ale my si ho samozřejmě potom vyzkoušíme určitě i v džungli, to se nebojte nic. Neslibuju teda, že by to bylo do týdny, ale slibuju, že si ho někdy dáme, jo, zase aby tam potom nebyly dohady, že jsem něco slíbil a zase to nesplnil, jakože bych řekl, že bude za chvilku a on byl třeba za dva týdny, to byste mě asi ukamenovali. Nicméně proti nám na topu máme Kaylu, což asi nebude úplně to nejlepší, co bych si asi přál na tom topu, ale ponasnažíme se, aby jsme to úplně nenafídili, aby jsme to jak tady přežili tu linku a snad to bude v pohodě. No, jak oni mají v džungli Elisku, jo, tak to bude zajímavé. Shit. Musíme se hlavně pořádně nafarmit, nebo ne pořádně, já jak jsem teďka trošku zblázněnej z toho Urfu, tak ta farma asi nebude úplně to, co byste chtěli, ale já se ponasnažím, abych se do toho zase časem dostal, jo, nebude to určitě žádná hitparada teďka hnedka. Ale snaha bude, jo, snaha bude, jinak spely nebudu vysvětlovat, vy to jako určitě pochopíte, takhle skrz tu hru, a samozřejmě si myslím, že drtivá většina už se samozřejmě koukala. Destinka mi tady schazuje flašku prázdno, doufám, že mi ji neukradne, to by byl trošku větší krával. Nicméně, vy už určitě všichni... Vezmi tu flašku. Ale my normálně tady chápete toho psa? My normálně vezme tady flašku prázdnou a už mi s tím chce štrudy do postele. To je materiál. Kde jsi to? Vlastně fakt odešla do postele. Můžeš jí to vzít, vidět tam nepůjdeš. Ach jo, to je materiál ten pes. Ale že bysme? Ne? Tak jsem myslel, že by to kvečko mohlo stačit na ten image. Samozřejmě nestačilo. Jinak je super, že na tom dvojitém večku aspoň máme ten shield, takže proti té Kayle aspoň jako máme něco málo, co by nás mohlo tady udržet při životě, sice to není žádná sláva určitě. Ale něco málo to určitě je. A samozřejmě taky bude super to, že si můžeme nakupovat, takže potom si něco pořádného musíme koupit. No, zatím jako když jsem o tom farming, tak nám to jako moc nejde. Přiznám se, jo? Přiznám se, není to úplně... Olele! Tohle není vůbec jakoby špatný. Jeden je blbý. Ale budeme muset flashovat. Máme first blood early, no. Nevěřím tomu, nevím ani jak jsme to udělali, ale nějak to vyšlo. Jako určitě takhle nepočítala s tím, že ještě nám přijde cooldown, podle mě. Teď se to ještě jako taky já sám nevím, kolik to má cooldowny a tak. Když je to tady dva dny, nebo jeden de facto. Samozřejmě včera ty komentáře, s kým se, u té davy, s kým se jako počítalo, tam jako 190% komentářů bude Ornn. Točím vždycky každého čempiona, co vyjde, takže ano, samozřejmě bylo jasný, vy co mě sledujete díl, že ho samo sebou natočím, byla to jenom malá otázka času, respektive jednoho dne, abych byl přesnější. No nic, vezmeme si control wardu a šupeme to zpátky, bude muset portit, asi ne, necháme si to když tak na bot, i když 20 farmy, 24. Možná jsme tam naprotit mohli, a tak už je to jedno, tak už to nebudeme řešit. Proč jsem se začal stavět Sunfairu proti Kayle, to mi asi taky někdo úplně jako nevysvětlí, to nevadí, to nevadí. Asi jsem trošku, nevím, no, jako, to je jedno, nebudeme to řešit, postavíme si pak vizážku nebo něco. Zvládneme to, určitě jo. Tohle nebyl úplně ten nejlepší baj, to si jako, asi za rámeček nedáme. Ale co se dá dělat, no ale nicméně nejhorší na tom asi bude, že já potom jako na šestce absolutně nevím, jak ji mám zabít. Za první nebude mít takový damage, za třetí jsem si teďka samozřejmě podělal sám sobě linku tím nákupem. To jsem jako, to je samozřejmě katastrofa, co jsme udělali. Budeme jenom doufat, že to třeba zvládneme i tak nějak tady vyfajtit, o čemž teďka teda docela pochybu, kdyby jsme si postavili prostě ty rezisty, tak nemusel být vůbec žádný problém, nebo nemusel být žádný problém, nemusel být žádný velký problém. Teďka máme ale ultra mega problém s tím, co jsme si koupili. No, že by? A už to zase. Už tam můžeme nadupat, hned ještě dáme kvéčko. Možná tam stihne i vylítnout ještě. No, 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 dá se to, dá se to. A dostali jsme šestku. Ona ještě ne, to bychom ještě třeba mohli... Mohli zvládnout, co? Víš, jako ona ta naše ultina jako nedává moc damage, jo, jen abychom si to ujasnili, není to žádná, no já jsem zapomněl, že s tím vlastně nemůžeme.
Ojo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 j
kromě tedy pití, tak si na to ještě posilním a napiju se. Dobrá, vyšlo to. Můžeme si konečně koupit nějaký rezisty. Ježišmarja, tohle teda, to bylo zajímavé. Ale my si nebudeme stavit vizážku, že? Protože vizážku nemůžete mít potom žádnou vylepšenou. Kdežto, tohle můžete, takže to bude asi jakoby, asi smysluplnější na toho Orna, předpokládám. Doufám. Tak jak to jinak vypadá? Kilmarnon asi jo, tak to je zatím takový jako, zatím se neděje žádná velká akce asi, krom toho topu teda. Kde jsme si konečně koupili rezisty, takže to třeba bude o něco lepší teďka. Ale zase, možná jsem si tu vizážku mohl postavit, přece no, když já si buildím Sunfire, až si ji postavíme, tak tu jsme si mohli vylepšit, že jo. A zase co oni tam mají, ale ne, oni mají hodně APček, to bude lepší takhle. Bůh ví, jestli se k tomu vůbec dostaneme, přece no, ona asi, já jsem to úplně nepočítal, ale myslím si, že ty vylepšený itemy na tom Ornovi, co máte vlastně dispozici, co má dispozici celý tým, tak podle mě nejsou výhodný úplně ze začátku, já jsem to teda nepočítal, ale myslím si to, jo, takže tohle se mi teda povedlo, ano. Tohle taky, tohle bylo, ano, Výjimeku, skvělá práce. Máš štěstí, že máš hnedka dvojitý Včko, takže jí možná super, no, to pavouka už jsem tady jako úplně nepotřeboval. Ale to nevadí. To nevadí. Aspoň nemá ultu. Tyjo, on má 150 sekund na ultu, ten Ord, to je docela... Bych tak jako lehce řekl, to je docela nemilé, 150 sekund na ultu, za stolik podle mě damage nedává. Jako v teamfightech asi bude fajn, jo, že tam všichni nadhodí prostě na takovou vzdálenost, to je jako slušná práce. Chlape, hlavně mi tam neumři ještě ty, to by byla strašná ostuda, počát nevím, no. Yeah, aspoň že žije. No ale problém je, že jsem si chtěl potom to týpíčko plásnout na bot a dát si třeba nějaký double kill, nebo aspoň ty dva asisty, aby to tady vypadalo trošku líp a bylo takový milejší ten top. A teď jsem si ho tak jako sám zkazil tím, že jsem tam prostě edgeknul ještě předtím, než jsem tam měl vůbec ten slope, jo, takže to byla jako velká škoda, to jsem prostě neměl dělat. Samozřejmě nemám vychytat nějak rychle, on vyleze docela jakoby pomalu. Docela hodně pomalu a koukám, že je to docela i manhungry, jsem úplně nečekal, ale velká mana mi jdu nějaký diverina, pořádný. Ale nadhodili jsme a teď se můžeme stahovat, protože už nic neuděláme, i když 2 sekundy. No, zapneme si všechny podky světa. Tohle úplně nevím, jestli bylo... A 150 sekund, repete, jedeme na to znova, ach jo, to je boj tohle, to dobrá, no tak netrefíte ultu a jedete na 150 sekundový cooldown, to je skvělý. A asi se maxuje kvéčko, že, poškození rázovou, no teď se poškození přeběhnutím. Jako Ečko asi taky není špatný, ale já si myslím, že víc budu trefovat to kvéčko a že bych ho i jako víc využíval, takže určitě to vezmem tak teda, jo. Nebudeme o tom moc polemizovat. No, Kejla už nás samozřejmě přefermila, na botu má Eliska asi dalšího killa, nemá. Naštěstí to chlapci zvládnou určitě, jestli ta Sunia teda nevyloutí ještě nebo něco. No. A tak pořád bychom jim třeba ještě 1v1 mohli dát, když jsme si tak jako koupili další rezisty, sice jich není tolik. No už bude jim možná našura, uvidíme. Uvidíme, s čím nám Sunika přikluše. No. Těch 13 milionů, ale jak to, že má víc farmy, kurňa, když bychom měli mít víc my? To asi značí, že tady někdo neumí farmit. A já asi moc dobře vím, kdo to je. To asi víme všichni. No. Tak z tohohle nic, zase klasicky, počkat. Když už farmy tak špatně, tak jako aspoň, že jsme si vzali část tý Sunfair, že to občas farmí za nás. Když si spíš myslím, že mi to ty miniony teda kazí, po drtivou většinu. To jsem myslel, že to má aspoň nějaký damage to kvěčko. Ale, co ta Varda tady? To úplně není příjemný, že by nám... Ale tak Elise pořád na botu. Tak to by ještě mohlo být v pořádku, že? Už by se tady ještě mohl dát 1v1 na tom topu. Bez pomoci. No blbě, že prostě... se na ní nedostanu, no. Jako sice ona nám takhle nic moc nedává. Ale já prostě jdu, jak netrefím to kvečku nějak pořádně, aby jsme to mohli využít na naše echo, protože jinak to nenadhodí, když narazíte do zdi. Tak to bude prostě špatný, ale co na tom botu, tam je nějaká akce pod věžou, Yasuo, už tam asi to tam mydlí, že? Ne, tam není akce pod věžou, my tam nikoho nemáme, my tam máme fakt jenom tu věž, tak to je
Tak to je moje chyba. Nevím, proč jsem dával to kvěčko, 60, 60, 60 many, všechno stojí 60 many. A za chvilku máme ultu, dámy a pánové, takže zase si můžeme tam něco plácnout přes kapsu a 150 sekund si potom počkat. Tady je bacha, ale i když tam už mám už odjíždí. To snad doufám, umřou všichni. No, že by? No. Jenom je blbý, že tady mám prostě Kailu, takže jako stejně i když ji vyultím, tak se prostě nic nestane, to je prostě úplně... To je prostě špatný, já bych tady potřeboval na, jako někoho, na koho bych to využil, no předtím jsme to ještě zvládnuli, ale teďka už je to prostě všechno v pytli. A zapnuji tu další potku, stejně už potom budeme tradit, ale víte, co bychom si mohli postavit? Co my vůbec teďka potřebujeme? No, 1100, no, ale momentík, hápka, jo, tak. Něco si tam vytlučeme, nějaký ten itemážink. Tak super, aspoň nemusíme do báze. Teď bychom mohli mít nějakou malou advantage aspoň, už nic jiného. Ach jo, Vídneku, to seš tak špatnej. Volala, tohle bylo, ježišmarja, co ty tady zase děláš, seš normální. Na basic, no. Škoda, že má redko, bychom možná neumřeli. I když, no, ono by to asi stejně stačilo, jenom by nás skoukla. Skákla teda, neskoukla. Ona skoukla, ale tak. Co se dá dělat, no nevadí. Koupíme si aspoň ty boty, když už něco jiného máme, aspoň typičko, že tam naprtíme. Farmu nebudeme řešit, to jsem předtím vůbec neměl zmiňovat na začátku, možná by si toho potom jenom nevšímal. Jenom dejte chlapi. Panu One Trick Pony Yasuovi. Dobrá, naprotíme si zpátky na top, ať se třeba nafermíme nebo něco, já ani sám nevím. Nevím, jestli to byl dobrý nápad semka teďka. Ne, to nebyl vůbec dobrý nápad, co tady ta Elise zase kruci písek dělá, jako já tady mám pana Jarvana, jo. Jenom jde o to, jestli... Jako tady něco... Jsem úplně jistý, že by tohle byl dobrý nápad teda. No, tak teď jsem úplně v pytli, tak už se tam vůbec nedostanu, ale jo. Ne! Kurňa, šopa, fix, chlape, já se moc omlouvám, počkat, na opačnou stranu. Orne, ty mě trolíš normálně, Orne, co ty jsi zatrla, 2 sekundy už mi nepostačí, OK. No, jsem, no já si myslím, že nám to neklapne, taky jako když nemám ultu. Kayla s redbuffem, to asi nebude moc příjemný, ta Eliska mi trošku ten bot jako, já bych řekl, zlikvidovala, zrujnovala, nevím, jak jinak bych to ještě nazval. Ale asi se na ní potom posvítím. A ne, já jsem tam možná, no, já jsem prostě chtěl pomoct, no, bylo to zbytečný, neměl jsem tam asi vůbec lozit, prostě jsem se na to nevykašlat. Ale co se dá dělat, teďka nám vezme hlavně asi 3/4 věže, mezi tím, než se tam zpátky doplácáme bez toho týpička. Ale zase pořád si myslím, no, pořád si myslím, chtěl jsem říct, že pořád si myslím, že jsme dali 1v1, ale už o tom možná trošku pochybu, no, hlavně když má tu redko, tak jako ani náhodou, to už se na ní vůbec nedostanu. Protože já prostě s tím kvěčkem neumím vůbec zacházet. A tak co se dá čekat, že? Když ten Orn vyšel včera. Tak asi doufám, že si mu nemyslel, že jsem nejlepší Orn pod sluncem. Hnedka. To by bylo docela jako divný. Kam pak mi zase zmizela? Pojď. Pořád nám tady ukovej ty itemy, ty on zase někdo na midu. Zase ta líska ušatá. Počkat, item, oj, item, ale jaj, my už tam máme, já už tam běžím teda. Jako aspoň Verča vzala sebou, jako já už tam hnedka budu. Tape, mysli na to jenom. Už jsem odpaloval trošku jako pozdě. Respektive jsem ultil až moc pozdě, ale moment, koho oni má jako sapák, se pak nedivím. Jo, ta, vlastně ta Sona, o který jsem mluvil na začátku, aby neultila. Moje paměť dneska sahá velice daleko. Nevím, proč jsem tam dával vůbec konečko. No, zapnem si jednu potku, aby se neřeklo. No, jako to kvěčko má nějaký damage, ale... Já půjdu asi zpátky na to, já si jdu prostě na farmy, co? Oni to tady chlapci zvládnou, já jim věřím. Aspoň teda doufám, že jim věřím.
Pojď, počkej, a tam hnedka, jo, já narazím, tak to nebylo vůbec dobré, ale Eliska tady ještě. No, tak to se nedočáhnu ani na ten slow, ušatej. Je blbý, že když třeba vylutí Jarvan, tak já prostě narazím do jeho zdi. Což se mi úplně nelíbí, ale bohužel prostě, tak jako Galio. No tak OK, no tak letím na to, podíváme se, kolik budeme mít cooldown teďka na ultimáce. 115, no tak třeba na tý, třeba na 16 levelu to hodně pod stovku, což doufám, že jo. Kdybychom to na 16 měli na nějakých 105 sekund, to by bylo jako strašný, ale tak to se doufám nestane. To by už jako byl extrém. A hlavně potřebuji už dávat konečně nějaký, no, damage. Damage ani nemůžu říkat, ale z těch si, nebo v tom v ukázce říkali, že na dvojitý vešku se smahnete celou tu, celou waveu, já to zatím nedělám, kurně, a to mám na maximálce už. Nevadí. Nevadí. Počkat, my jsme ani nepotřebujeme back, co blbnu, my potřebujeme, dostaňme si teda masku. Vymlaj to tam, ten item. Super. Ne, neříkej mi, že je někdo SS, ani náhodou zlatíčko. No, my jsme ještě snad mohli. Máme to, ježišmarja, bylo to těsný. Já už miznu, jestli musím říkat přijít ten Elise nebo někdo, tak budu fakt naštvaný, ještě když nemají žádný ADCčko, jako třeba Ashku, Jinxku, nebo i možná tu Kate, tak zalezeme si, no, tak ještě, že jsme si vykotovali item, jo, vykovali jsme si to a stačí. OK, co si vezmeme teďka teda, tu Sunfairu dojedeme. Asi jo, že asi jdeme Sunfairu, ale zase kdo tam bude dělat problém, jako Yasuo má 1-3, One Trick Pony, Yasuo. No, nebudem se smát. Vezmu si Cloud Armor, i když jsem vůbec, já jsem tady nemusel vůbec čekat, to je prostě blbej nezvyk, jo. Vůbec jsem tam nemusel čekat, na co jsem tam čekal, když si to můžu udělat kdekoliv na mapě. To je prostě zbytečný. A základ úspěchu, že máme 105 farmy pod 20. minutu. Čekal jsem to ještě možná horší. Ale příští video bychom se mohli už jako polepšit, jo, ale jak říkám, ten Urf nám trošku, mi trošku odebral asi tak pár měsíců hraní lolka mi přijde. Jako je to fakt jako bída teďka. A tak to asi většinou, když je takovou dobu Urf, tak potom je člověk takovej trošku v pytli z toho. A hlavně za to Urna ještě, když ani nevím, jak za to pořádně hráti, tak to pak tak vypadá, no, kde ona zase kurňa vzala tu redku svoje, že? Ano. Super, no, tak Heralda si vemte. Ale kontrolka do toho. Ježíš Maria. Pomůže mi tady někdo vůbec? Je, ono jí to nenadhodilo, to je ale velká škoda, že? No, ona bude mít stejně ultu, takže tam ani nemusíme. Jsem neměl ulti, já si myslel, že to naši stihnou trošku mnohem rychlejc, trošku mnohem, ale už se tam něco děje, já bych se rušel, přifařit nějaký akci. No pojďte, moment, ale armory ještě tady nemám, takže s miskou ani Yasuem si povídat zatím jako nechci, jo, zatím. Kde pak máme tu naši wave, už jde. To jsem možná trošku přehnal, ne. OK, naši nám pomůžou dostatečně. Nebyl ten někdo za náma, zdálo se mi to jenom, asi jo. Asi se mi to jenom zdálo, naštěstí. Nebyl by, že ultu máme za 40, ale já si myslím. O lele, naši mají docela damage. Au. Moment, chlape, tu jsem tu jako, no tak počkat, tankovat to nebudu teda určitě. Zase takový YOLO akce, tady nepojedeme do toho. A tak má double kill, no, tak. Ježiš, no, ještě tohle do toho. Mohl jsem si dát dvojitý veško, abych trošku potíral ten damage. Já mám takový divný pocit, že ona za nás za chvilku bude chtít naflashovat. Tohle bude blbý. Já se schovám do kšaku jenom. Aby náhodou veškeré vzala i nás sebou, to by nebylo úplně příjemný.
tak máme 3-3-6, nevypadá to, že by nám to šlo, ale tak na začátku jsem byl sám ze sebou spokojený, no, ale tak fakt se to nějak pokazilo, prostě ta Elise tam přišla dělat na nás nějaký ty bubáky, nebo jak to nazvat, kurňa, zkazila nám všechny plány. No, no tak dobře, tak Twitchovi nebudeme kazit radost z jeho farmy, toho tam necháme, se někdo blůvá, asi. A bych si ho možná i vzal. Když je taková nabídka, tak já budu ta poptávka. Jo, pořád Jasuo už tady s náma není, ale pane Jasuo, Jasuo, kam pak jste se to vydal? Snad nebude rage quit. Kurňa na one trick ponyho. No. Jedeme si na ten top, já si myslím, že když máme to bučko, tak se nebudu vůbec bát tam plácat s tou manou a mohlo by to vypadat už celkem dobře, ale víte co, počkej, já jsem chtěl tam plácnout dřív to kvěčko. Okej, no jasný, nadhodíme. Jo, to kurňa docela trvá, jsem se, že ho sfoukneme hned a on se nějak nechtěl dát. Tak, co si stavíš ty? Ty máš ty to, ty máš 0-2 jenom. Tak to je v klidu, tak to už si jdu pro tebe, já jsem čekal, že bude mít už nějaký APčka postavit nebo něco prostě. Čeho bychom se museli obávat a my se nemusíme obávat vůbec ničeho. Že by to nadhodilo, ne, nenadhodilo jí to. No, nevadí. Máme bučko, můžeme plácat, co chceme tady s manou. Vůbec nám to nevadí. Počkat, ještě tady máme celou waveu, jsem se ani nevšimnul, jsem kolem toho proběhnul, jako kdyby se nechumelilo. Hnedka napravíme, no tak. Tak napravíme vůbec nic, ale to nevadí. To vůbec nevadí, všechno v pohodě. Tak a co s váma tady? Co se bude dít? Jako já tu klidně s váma budu šaškovat, jo, ale radši možná půjdu na ten... Na ten top, jo, na ten top, na ten mid jsem chtěl říct, já už si pletu dokonce i strany, ale za to roof nemůže. A co s vámi tady? Tak tohle bylo exemplární dokonce. Tu máš. A teď jsem si jistý, jestli nečekal ten flash, nebo jestli už na štěstí neměla ultu. Ale bylo to takový docela jakoby zvláštní, bych jako podotknul. A teď jo, teď už můžem, ne, co? Má něco málo utankuju, Verča nás tady taky zašíří. Jsme trošku oba, no počkat, ale když nám to už začne dávat tolik damage, tak už tolik ne. Už to není taková zábava. Jsem trošku rozmlcaný z toho, že na tom roofu bych měl ten štít každou chvíli, jo, takže musím brát v ohled. Ale misko, to tam ještě nebude postavený, ano nebude, a tak jsem trošku možná... Jeby! Ne, to nestačilo, a to nevadí ničemu. Vezmu si aspoň ten init, nebo... Dneska mezi tě postaví sloupek? Postavil se. Já tohle asi už neskinem, nevadí. Máme jiný, jsem spokojený, sice jako teďka už je to 4v5 a tak já si rage quitnul, takže jako, nebo předpokládám teda, podle mě to nespadlo zrovna náhodou v takovou situaci, když to panu one trick pony mu moc nešlo. Já si to prostě musím užít, nebo kolik mělo budu vůbec ten Jasuo? Půl milionu? 800 tisíc? Ježišmarja, 800 tisíc na Jasuovi! Proč mi to děláš, lolko? Rito! Jak to můžeš dovolit? Ne, já nejsem za stolik třeba zaujatý proti Jasovi, jako třeba, třeba Verča. Nebo ostatní League of Legends hráči, jako mám občas si výtky vůči čempionům a nejsem zase až tolik třeba oproti, zas tak úplně zaujatý oproti Jasovi. Ale že mají do 800 tisíc, tak už bych něco očekával od toho, co blbneš. Kolik už zdává ta naše ulta? 175 cm a 175 tam, no to je teda damage, pane. To je jako, to za ten cooldown stojí normálně. Co s vámi tady, co? No tak, zapomněl jsem hodit kvečku, nevadí. Se vsákne. Já si tam taky jako projdu, já se pojám, tady máte bučko, abych si docela nechal jako líbit. Blue buff. Je tu pan Blue, no zase jsem dal to kvečko. Zase na to zapomněl. Tak je otázka, jestli bude lepší jako druhý maxovat kvečko, anebo jestli nebude stát za to maxovat ečko kvůli tomu damage, protože si myslím, že ten damage, když se to dobře trefí, že bude asi jako lepší než na tom kvěčku, no. A nevím. Neskoumal jsem to ještě tolik, takže to musíme zvládnout prostě takhle. Víte, co my jsme si mohli vzít? Plášť slunečního momenta. Teďka, no to v češtině asi vím, co chci, ne?
vezmu si i tu vylepšenou Sunfire, už sice podle mě není zas tak worth, protože přece stojí o tisícovku víc, dává o 200 HP víc a o 30 armor víc, takže když si to přepočítáte, tak build vám dává 380 HP a stojí, tak a teď jsem už úplně v pytli tisícovku, ne rovnou. Tak už jsem, teď už normálně jsem, zase už jsem z toho urfu tisícovku a Cloud Armor samozřejmě 30 to prostě asi ne, jako nevyplatí, no to asi jako nevím, nepočítal jsem to přesně, ale tak postavili jsme si to, nebudeme teďka řešit matematický úlohy a úkoly. Když mu to možná vyjde plus minus asi na stejno, když se tak jako zamýšlím. Cloud Armor dává 15, stojí 300, potřebujete 2 na to, že jo, na 30. Je to tak? Říkám to správně, nejsem blázen z toho urfu, kde se to nestaví moc. Podobnete. Víte co, já už toho mám plný braille normálně. Já jsem to, no tak to jsem. Mám toho plný braille, tak vyultím a pak to neprásknu a zpátek. Nevadí. Určitě něčem, pan Jasuo je tady. Hello. Jak se máte, kamarád? Konrad, kamarád. A jenom tak jako nadhodím, ale tady máme asi jako... Je stalo trošku dilema. Ale Verča to tam mezi tím pušne, já jsem si myslel, že tam jsme všichni, proto jsem tam tak skočil a vůbec mi nedošlo, že tam... Ne, tam vůbec nejsme všichni, je to vůbec není pravda, že si tak trošku přikrášluju všechno. Ale když už jsme se do toho tak zabořili, děláme tu Sunfire, kde to máme, tady to máme. Tak, 425, 625, 200 toho, 300 toho, 200 toho, 300 toho, jo, takže build vezmeme plus minus tu půlku, to máte 500, takže vlastně je to plus minus o pár desítek goldíku asi worth. Jsem se trošku pletl, no, nevadí, stavili si horší věci. Tak, co jsme to teďka chtěli, ale co bychom si tam mohli loupnout, jako vizážku, že bychom tam klepnuli. My jsme si neměli stavět tu vylepšenou Sunfire vůbec, to byl nesmysl, když tam mají převážně APčka, myslím si samozřejmě, když proto jsem si stavil přece totouč, aby jsme si vzali totouč. Jako dávalo by to samozřejmě největší smysl, bohužel jsem na to trošku zapomněl, takže co se dá dělat, no co se dá dělat s takovýmhle bláznem ušatým. Ta Verča ale fuj kouše. Ajajaj, to už jsem teda čekal, že to mě asi ho poletí, to už jsem jako ani nečekal, že by to Verča přežila. A jak oni na tom jsou? 3, 6, 1, 4, 5, 5. A stavíme tam nejvíc pořád možná čtvrtá Elíska. A přemýšlíme si nepůj náhodou pušovat ten bot. Jako sice solo, ale... My stejně budou muset někdo na tento potom. Nebo... Já asi jel napušu tu jednu waveu. Když tak se hnedka přidám na to midu. Dobře, možná měním, ne, neměním situaci. Neměním, půjdem na botu. Aspoň doufám, že naši se to nepustí do nějakých velkých akcí. By nebylo moc příjemný. Tak co se tam děje? Sonja, ale ten inhib zase, kurňa. My jsme si došli pro něj potom. Jsem myslel, že tam ještě chvíli nebude, ani se neposlouchal. Sám tady Riot říká. A on už je zase zpátky. Dobrá, no tak... Jako teď budeme pushovat co? Mid, top, bot? Jsem teďka s tou pezmatený, co se tady bude dít, jako jo, popravdě řečeno, je. Tak tam jako asi... Co je? Když jsem to kliknu? Já jsem to místo. Ježišmarja, tak to... jsem asi trošku misultnul, nebo nevím, mně přišlo, že to prostě zvládám. A nějak jsem to asi neskyhnul, nebo jsem to dal možná moc brzo, nejsem si úplně jistý. To je druhý R-ko. Může bych byl tak hloupý a překliknul jsem se třeba na X-ku nebo na něco. Nevím, teď jsem z toho fakt jakoby zmatený, dost. Dosti hodně, hlavně se bojím o Verču, protože tam určitě půjde pan. Tam možná, já dám kvěčko dozadu. Jako asi. Ne, ale já jsem přefrešnul potom. Chtěl jsem se nabořit do zdi a potom přefrešnul. 4, 5, 9, no. To nám to moc nejde teda za toho horná kurňa. Bude to chtít trošku potrénovat mechaniky asi.
Nebo se jako aspoň se mohli mít lepší miniony, co aby vzali ten top, kurňa. Takový chcípáci jenom, tam jenom přijdou. Oni se toho ani nedotknuli, ta vejba. To prostě obešel tady, nevím. Si řekl, kašlu na to. Nebudu pušovat jiný. Obejdu to, všechno v klidu, v cajku. Ach jo, to je boj tohleto. No jest, dojdu si asi pro bučko. Náš Jarvan ho evidentně nechce, předtím nám ho taky nechal, takže si pro něj dojdu. Tak a potom někam, já nevím, jestli bychom zvládli napušovat ten top. Jako myslím si, že jo, že to bude asi nejlepší potom volba, než pušovat ten mid nebo bot. Tak naši vezmou Drákulu. A myslím, že jsem to bučko, který nám třeba v něčem potom pomůže. A náš Twitch by si mohl vzít redko potom. Nic si ho pejste, jestli ho teda jako nevomocně nechce nebo něco, ale mohl by si ho pak vzít, on si ho teďka vezme určitě, až půjde potom cestou zpátky. Ty nechceš bučko zlatý, aha, on tady ani nechce bučko, nechce nikdo bučko. Nebo chtít můžem, ale nedostaneme, nemáme z čeho, nevadí. Jestli ono projdu, jestli náhodou někoho tady nechytneme, co, nikdo tu není, ok. Já si ani nejsem jistý, jestli někoho zvládnu jako zabít 1v1. Jako to snad jo, ne? To snad zase jo. Doufám. 175 damage, jo, ach jo. Jsem zvědavý, kolik to bude dávat na 16, jako to mě velice zajímá, kolik jich tam bude, myslíte. A tam jenom Verdu, jak víme. No já se tady jako trošku obávám. Kdybych si nevzal redko, tak to bych si ho vzal, kurňa. Umím psát Twitch. Twitchi, dej si redko. Protože potom přece jenom jako to bude vypadat taky trošku jinak. Přece už má vylepšenou Infinitu, má tam Hurikán. Bude tam mít redko, to v té ultině už udělá svoje. Já si tu redku jdu vzít sám. To už tam mezi tím bude další, až ho bude chtít, víš, nebojte se nic, to už tam bude další redko potom. A my tam mezi tím začnou fajtit, ne ještě. Chlapi, nedělejte žádný zbrklý. No tak tam jako... Žádný zbrklý věci jsem chtěl říkat. To se mi moc nepovedlo. No, trefil jsem Melísku, to nám sice bylo k ničemu, ale že by. No a tohle je přesně to. No, tak to jako... Mít redko místo mě, vypadalo by to určitě jinak. Určitě příjemnic teda pro náš tým. Já jsem netrefil. Jeden hit ještě. Máme asi trošku dilema tady. Ale my to jako nakonec ještě prohrajeme. Podle mě teda, jestli to bude takhle vypadat, když tam naši fajti, když tam nejsme. Naše HDC školu odmítá asi vzít redko. Tak to je pak docela takový, já bych řekl, těžký. Docela hodně. Sice já teda trfuju ulti tak 1 z 10 asi. Ale nevadí. Možná jsem to redko měl nechat bej. Možná ho tam příště necháme, ať tam sedí třeba do konce hry. To bude možná výhodnější. A byl taky v tom fightu, i když mi jako nepřijde, že v tom fightu jako vůbec něco udělám. Chlapi, nechoďte tam už. Když ho stejně mají. No jako nepřipadá mi, že by to teďka bylo jako... Ajajaj. A tak jo, mají aspoň jedno, super. Já už jsem se bál, že tam umřou, já jsem se totiž nedíval, že ostatní už se věknuli. No tak a teda i ten Yasuo, který tady nebyl, tak bude kousat, protože má sice 3, 4, 5, má farmu jako já, což to docela vtipný, když tady asi 10 minut nebyl. Moje bejvá. Bejvával. Sakra práce, já s tím nemůžu vůbec farmit. Já místo, abych těma spelama si to vyfarmil, tak já si to jako všechno pokazím, to jak leda. Tak, za chvilku máme 16. level, tak třeba potom ta ulta něco bude dělat, aspoň se za to teda budu modlit, nic jiného mi asi úplně nezbyde, si myslím, tohle už umlátím basicama, pohodě. Tak, co si potom postavíme ale, to by byla dobrá otázka, že? Já už vím, jeden item jsme si měli postavit úplně, a teď jsem trošku zapomněl. Trošku jsem na něj zapomněl, tady ho máme. No jo. Ten už jsem mohl dávno mít, taky by to potom bylo trošku příjemnější. Za toho Orna se dostat do teamfightu.
Ale já si nejsem, chlapci, úplně jistý, jestli jsme v té fázi, kdyby jsme mohli pushovat, když oni může být úplně kdekoliv. Až se tady na nás laní ta Elíska, tak to asi nebude úplně super. Spíš to bude docela no tak. No. Když se naše nechávají takhle odchytávat, tak je to je to potom těžký. Já myslím prostě, nechte mě na pokoji. A já zkusím jakoby nadhodit, jo, ale... Ach jo. Tak za prvý nemáme ultu. Ojojoj. Tak tohle jako... Tohle úplně musí být mega nepříjemný. Ale pro nás zase není moc příjemný ten jejich burn buff, no. To si jako nebudem nic nalhávat. Já mu nic nedělám, já nemám žádný damage. Teď mě asi vyulti, že? Ne, už jsem se bál, že vyulti Virču. Ne, já jsem se netrefil do věže. Věžo! Věžo, ty jsi mě normálně teďka zklamala. Věž nás zklamala, naše samotná, naše milovaná věž nás úplně tady zanechala. Kam šel ten náš Jarvan? Tady možná, no tohle snad zvládne, ne? On tam, ne. Já jsem umřel, super, já už jsem se bál, že tam umírají naši. Mohli bychom možná vzít ten top, co? Tady my si nejsem úplně jistý, ten top snad jako musíme vzít, kdybychom nechtěli. A pavoučice už tady leze. Jenom prolezeme rychle. A tak Lulu je na botu, no tak asi jako jediná věc, co můžeme vzít, tak je fakt teďka ten top. Nemůžeme tady takhle asi, i když, kdyby nám nechali ten mid. Já možná fakt nechají ten mít, hele chlapi tady, jo. Šup, twitchí do kvěčka, ne, tam já tak speedy nějaký, tak ne. Zase. Mě z toho klepne dneska, dámy a pánové. Já nechci být úplně zlej, ale náš Jarvan už se snad po čtvrtý za sebou nechal odchytit. Už snad asi po čtvrtý za sebou. Jak pak ty teamfighty mají vypadat? Ještě, že má aspoň ten orb do kvěčko s tím slovem. Lulu, taky radši bridge. Jestli teď asi nevezme tu redku, tak už mě klepne normálně. Jako oni sice budou mít draka, jo, tak jako nemáme co dělat, to je podle mě jasná věc. Nechte mě... No, už jsem si myslel. Pořád je takový ale nezvyk, že můžu nakupovat kde chci a vůbec na to jako nemyslím. Absolutně vůbec. No kolik oni vůbec, tak jako my máme všechny draky a oni mají fakt jenom toho, takže... Naštěstí v pohodě, nic se neděje de facto. Tak, ten už má blada, ježišmarja, nechci já souhlas s lifestylem, už prostě nechci, to už je na mě moc hnusný. A kam se nám vypařili všichni. Mám takový divný pocit, že tady někde budou číhat. A jak už jsem říkal, že se všichni nechávají odchytávat, tak nechci být další, co se někde nechá odchytit, to by bylo docela jako trapný. A mě jdou pušovat ten bot. Tak už bych tam šel. Tak já pušnu tuto tu jednu wave ještě a letím tam teda, no. Víš, jako pochybuji, že to budou chtít pušovat. A tak Elise je tady na midu, jo, tady můžeme potkat nikoho. Může by tady třeba číhali, co? Jsou tady nějaký číhači? Halo? Není tu nikdo, OK. Tak kde by mohli být? Může by čekali na tom botu schovaných vřaků, co? To asi ne, že? No a tady u nás viděj. Nevadí, já prostě jdu. Já to prostě šlapu. Tady bude někde ta Elise a ta nám toho Jarvoše, dalo by se říct, asi docela sfoukne. Naši už ale celý tým má vylepšený i Timmy, tady od pana Orna, takže to už musí přece nějak vypadat. To přece z toho musíme něco vytěžit. Neříkejte, že ne. Možná bych se neměl tak, no i když můžeme si plácat manu, máme i 15, když tak. Já si bym, že ta Elise prostě bude někde jenom stát vzadu. Zazdí a bude čekat, až půjdeme kolem. Odchytne nám třeba Verču nebo buchví koho, já se ještě podívám, jestli nestihneme vzít třeba Redko, když pochybuji, že by nám ho tady. Já to jako pozoruju, aby náhodou se tam jenom nechal odchytit dřív než já. Ho nevím, proč tady otať, ho nevím, dá takhle jenom zacouvu, aby se nic nestalo. Tak a on teďka bude asi takový rozhodující teamfight, tak bude možná de facto poslední teamfight vůbec. Musí se nám povíst ultimát, když se mi teka nepovede ultina, tak ten teamfight podle mě nemůže dopadnout dobře. Potom samozřejmě musí dopadnout dobře Verčina ulta. Čistě teoreticky všichni musí udělat dobrou práci, aby to nějak dopadlo, jo.
Myslím, to být žádná ostuda. Tak Verča už má zóny, tak... No jako jestli bude nějaký ultimátní instakill, tak se nic stát snad nemůže, blbý, jo. My jsme přišli o našeho nejdůležitějšího ultimátního hráče. Že, Lísko? Ty jsi jako jediná, co mě vytáčí snad v téhle hře. Nevím teda z jakého důvodu, ale je to tak. No a tak Kejla, co dá potom tu ultimu nejspíš časově, co tam mezi námi bude dělat hopity hopla, taky nebude nic moc příjemného. Já si dám semka to, jaký výmáš budou. Bych chtělo, aby jeden z nich chtěl prostě nerovnocně něco pušnout a my jsme toho využili. Třeba teďka ta Kejla se Soňou jsou na topu. Už je tam jenom Kejla. Mně to nebude stačit, protože oni už jdou asi zpátky. Už je asi vypingovali. No to je pak blbý, no. Je tohle jako taková trošku... Sakra práce, no. Tak teď jsme lehce vpytlí. No teda vyhodíme jen tak. Sakra práce, on mi to může takhle ještě zastavit. Do pytle práce, šopa fix. Já se tak jako jenom přemístím. Já se tak jako jenom odpročím, ne. Ne. Už letím. Hlavně. Žádný velký zbrklý akce. Papi, hlavně tam chvilku přežijte. Hlavně jde o to jenom přežijte a tu chvilku. Tu půl minuty musíme přežít. Jestli se nechají zabít všichni teda. Pak to zvládneme. OK, tak tohle asi jako... Klape, já tady nemám prostě co víc udělat, prostě nemám. To jsem mrtvej. To jsem mrtvej teďka. Bohužel. Dobrá, no. Nedá se svítit. A že by si dali... Oni prodávat asi barona, takže ještě by nás třeba mohli nechat přežít chvilku. Já jsem čekal, že to budou chtít určitě jako ukončit. A tak, takhle to teda ještě vypadá docela nadějně. Sice jako budu mít barona, což v této fázi s takovýmhle týmem asi nebude nic moc příjemného. My jako taky máme celkem dobrý tým, kurňa. Když se příště nenecháme někdo odchytit, tak to můžeme zvládnout pořád. Neblbá takovýhle, prostě oni se nenechají nějak. No, bohužel. Ale snad by... Počkej, tvoj... Ty jsi dala barona? Já jsem myslel, že ho stihnuli dát, ještě než to puklo. To OK. OK. Tak, beru všechno zpátky, tohle je dost dobrý, sice ho nemám já, ale to vlastně vůbec všemu nevadí. Já jsem se totiž díval a říkám si jen tak škoda, že to nevzalo všechny. A už jsem jako v tu chvíli myslel, když jsem viděl ten paprsek, že už jako padnul. A to nebyla pravda, to jsem jenom já byl úplně slepej, jsem si jako říkal, OK. Tak jdeme, teďka to musíme ho rychle využít, tohle musí prostě, ješ, já jsem se bál, že mu to vezmu tou Sunflare, to by bylo strašný. Tak chlapi, teďka to zvládne. Teďka Verča napravila ten odchyt předtím asi 100 násobně naspátek, takže by se mohli něco zvládnout. Kdybych je aspoň všechny viděl, tak bych se mohl na něco rozjet tady, jo, ale... Co vzít třeba ten top, to je takový víc safe. A pochybuji, že to naši budou chtít, ale myslím si, že to je prostě... Prostě to, co musíme udělat, no, ale když nám jde na bod, tak chlapi, my jsme takový trošku jako neorganizovaný, tohle je prostě všechno jako... takový zvláštní, já bych řekl, zase 50 minutová hra. Já už jdu teda k tomu midu, tady prostě naši chtějí ultimátně asi fightit, nebo nevím. Já se na to rozběhnu. Tak jak jdeš, chlape? Tam zajď. To jo, to byla trochu... Jarvan zrušil to moje Ečko, mě Jarvan zrušil moje Ečko, mě tam vyultil, nah. Celý teamfight zahozený kvůli jedné blbý věci, protože prostě byla trošku miskomunikace, i když Verša to tam jako tak krásně pojela. Ale já jsem úplně tam vykombil, nevím, kdo si to všimnul vůbec, sám ze sebe jsem měl radost, že se to povedlo. A už jak jsem skákal, prostě, že všechny nadhodím, tak v tu chvíli tam zaultil Jarvan a přizdil prostě moje Ečko, narazil do tého. Chtěl jsem říct, víte, co jsem chtěl říct, zdi. A do jeho uchvatný zdi prostě jsem to nakouřil. Takže kombo bylo najednou tak nějak zahozené.
a jsem se těšil, že konečně jednou zvládnu vykombit nebo něco. A naštěstí teda Verča to tam potom zvládla ještě, no tak. Ne, prostě fídla z toho, že nedávala na topu Orna, tak, tak je prostě fet. No, okej. Okay. Budu na opačné straně teamfightu než Jarvan. Protože si pak zkazíme navzájem komba, nebo on to moje Ečko jenom respektive, ale prostě to udělá taky peklo, že jo. To prostě udělá peklo, doufám teda, že jsem to viděl správně, že ho tady neosočuju z něčeho, co se nestalo, asi myslím, že se to tak stalo, bohužel. Počkejte, počkejte, ale jo, vezem to takhle, jedeme, jedeme. Tak, teďka už třeba možná bude ten rozhodující teamfight. Teďka už možná jo. Doufám teda, že bude rozhodující pro tu správnou stranu, je blbý, že jsme ten Baron 2 prostě dalo by se teď zahodili, protože prostě jsme s ním za první nic nepušnuli, za druhý vlastně jsme ještě úplně projeli teamfight. Prostě to nebylo úplně v pořádku, nebylo to úplně fajn. Zase na druhou stranu mě strašně zajímá, když já jakoby s tím dvojitým Včkem provedu na křehký cíl, nebo jak se tomu říká, je to křehký, že jo. Tak jak by potom zapůsobila Verčna ultimátka na takovej celý křehký cíl, celý křehký tým jsem chtěl říct, a už ani mluvit neumím, kurňa, studil těch 48 minutový hry. Tak teď už to možná vypadá tak, že už je možná doopravdy konec. Já teda se ještě vydám do báze. Nejsem si úplně jistý, jak tohle dopadne. Nevím teda zrovna třikrát moc naděje tady. Přece jenom jako... No ale Verča krásně prostě kouše, jenom je prostě napitel, no tohle. Prostě když bude Yasuo, nebo když bude piknutý Ornn a někdo pikne Yasuo, tak je prostě hotovo, jako tam není moc co řešit. No tady prostě... Tady není de facto vůbec co řešit. No, jako snaha byla, 48 minut tak nějak jako v pitlíku, nebo jak bych to tak nazval, když budeme ještě docela slušní. Ale bohužel prostě tam bylo tolik odchytů tulatoru, že prostě jsme si asi potom nezasloužili prostě žádný otočení. Když jsme celou prostě vedli, tak bylo to jasný, když tam odešel Yasuo, že jo. Ale tak. Co se dá dělat, co se dá dělat? Podívám, no nevím, jestli se budeme dívat na damage, jestli tam vůbec uvidíme co zajímavý, vlastně nejsem úplně jistý, že by tam něco stálo za to. Podíváme se, ale nicméně, hodíme na to očko. Až se nám to teda načte. Děkujeme, pane Riota, že jste nám to načetl tak pěkně. Tak jako... Já jsem docela velký damage na to, že jsem z mýho hlediska nic nedělal. Zajímavý, měl jsem větší damage než Twitch a Jarvan. Což jsem teda s tímhle buildem hlavně jsem jako úplně neočekával. Ale nic, dámy a pánové, doufám, že se vám takže tak video za Orna líbilo. Doufám, že jste aspoň tak jako viděli, co se s tím dá tak nějak udělat, když jsem jako nepředvedl žádný úplně ultra zázrak tady. Ale tak. Já jsem rád dostal na začátku z těch kilů. Zatím se dámy a pánové, mějte, uvidíme se zase příště. Určitě si ho dáme v té džungli někdy, neslibuju kdy. Zatím, čau, čau.